Tak jo, jdem se podívat na to rande bez očí, jo? Jaký typ holek se ti líbí? Nemám nic konkrétního, ale... Když nemá ale když ho má, tak jsem ochotný to překousnout. Ne to ale jako ten fakt, že má Nesmí být tlustá. Ahoj, Terko. Jo, Terka. Já jsem Honza a je mi 23 let. Kámo, ty lidi, proč jim všem rostou vousy? Oni všichni, když mají ty vousy, tak prostě týpek vypadá třeba na 27, vole. Já tady, vole, vypadám jenom jak burst bez vole. Kámo, Adam, jsme byli na jídle s Verčou a on prostě vytáhnu, že mu je 21, ale Adam vypadá prostě na 35, víš co? On prostě s těma svýma, vole, chlupama na držce, tak vypadá na 35, to je konec. No ale ty vole, já nevím, no, prostě co. Život je těžký. Z Prahy a nevím, co dál říct. Budeš tam taky někdy? Ne, ježišmarja. A nechci na žádný rande. Tak já jsem Terka, je mi 19, jsem ze Sedlčan, ale budu se... Chat, kdo tady je Terka a bude moje Terka, když já budu Honza? Show us. Stěhovat do Prahy. Co je tvůj guilty pleasure? Co to je guilty pleasure? Dobrý, chat, vás nechci. Jestli jste takováhle Terka, tak vás nechci, OK, nemám zájem. Dobrý, nechte si to. Třeba. Jo. Jestli to dělá dobře. To asi úplně ne. Asi mě nic nenapadá. Jaký typ holek se ti líbí? Nemám jako konkrétní typ, ale určitě by měla být sympatická, přátelská, milá. Měl bych si s ním něco čekat. Kámo, co znamená, vole, požadavek měla by být sympatická? To se nedá takhle říct, ne? Přece to ti nic neřekne, vole. Jako když o někom řekne, že ten člověk je sympatický, tak dobrý, ale jako by mít požadavek, aby byla sympatická, to je divný, ne, vole? Dá? Nevím, mně to připadá divný, sorry. Čem povídat? Prostě s ním musí být zábava asi. No a jako podle vzhledu nemáš jako nějaký typ? Vzhledově. Ten monitor, já se poseru z tebe, je tady ta hrana, viď? Já vím. No jo, takhle vždycky. Tohle udělám tobě, Adame, až přijedeš znova, udělám takhle. U vchodu hnedka. Vzhledově nám nic konkrétního. Nemám nic konkrétního, ale nesmí být tlustá. Ideální rande. Tak já hodně cvičím, takže klidně jako jít spolu do fitka, předtím na kafe nebo na jídlo, to je jedno. Takže klidně to fitko, nebo pak si jít někam projít. Popiš se 3 slovama. Přátelský, plešatý. Co? Ty není plešatý. Popiš se 3 slovama. Přátelský, Ty není plešatý, zábavný. Koukáš na jaký máš na to názor? Nekoukám, nebo neříkám, že jsem to nikdy neviděla, ale nepotřebuju se na to koukat a názor na to mám, že je to normální a že i holky koukají na i když asi ne tak často jako kluci, ale určitě se najdou holky, které koukají, takže názor na to mám, že je to v pohodě. A co si myslíš o tom, že holka zakazuje klukovi koukat na No právě, že to není v pohodě, nebo jako každý to potřebuje, že jo, takže když zrovna třeba nevím, vztah na dálku nebo to, tak přijde v pohodě, že ten kluk kouká na. Jakou roli pro tebe hraje ve vztahu sex? 1 až 10 třeba, jak moc je to pro tebe důležitý ve vztahu? 7,5, 8? Nemyslím si, že to je nic jako podstatného, ale z dlouhodobého hlediska 7,5 až 8 zní jako docela podstatná věc, VTF. určitě je potřeba mít Kvalitní sex. A co u tebe? Tak taky to obodu, 1 až 10. Taková 7, 8. Je to důležitý, ale jak si řekl, není to úplně jako nejdůležitější. Já mám VTF 7, prostě 8 z 10 zní jako docela dost důležitý. Kdyby řekla, není to tak moc důležitý, tak řekne 3, No, jako dá se na tom zapracovat. Do čeho by tě v sexu nikdo nepřinutil? Do análu. Přesně, co to znamená? Anál? Ano, měl jsem anál. A dobrý? Měl jsi anál? Ano, měl jsem anál. A dobrý? To mě, jo? Ty jsi měla anál? Ne. Takže se ho jako tak moc bojí, že by tě nikdo nepřinutil? Jako nebojím se toho, ale nějaký hranice mám prostě odsaď pocit. Kdy jsi měl poslední sex? Týden zpátky.
OK. Tak to bude jak půl roku aspoň, když se zasmála. Kdy jsi měla poslední sex? Měsíc až 2, tak nějak. No, tak nic. Co je pro tebe největší red flag? Že se baví hodně se svým ex. Jako nevadí mi, když se baví, nebo když jsou kamarádi, ale když je nějaký čerstvý rozchod a pak se začnou bavit, tak je to podle mě vždycky takový trochu... Tak to jsem chodící red flag, nedá se svítit. Vyřešený, ne? No, tak jo, to alarmující. A něco jako na chování, co by tě odpojilo, když by se k tobě nějak chovala? Když je povrchní, Jo. arrogantní, nemá smysl pro humor a nesmí smrdět. OK. Všechno? Jo, a ty máš nějaký jako věci, co ti takhle vadí, nebo co jsou jako pro tebe red flag? Když by měl vztah ke sportu, k dětem, jak jsi říkal, to povrchní a arrogantní, tak arrogantní Děti jsou důležitý, to souhlasím. Ale vztah k dětem, který jsou třeba z rodiny, nějaký děti. Ne děti, který řvou v restauraci, ty ne, vole. Ale děti, které jsou jako od nějakého třeba člena rodiny, tak to je jako, to je důležitý, že se ten člověk jim umí chovat hezky. Jo, a nějaký malý uřvaný smradí, vole, tak to jako, to ne zas. Souhlasím. A povrchní, jo. Jak jsem posílal tu fotku, jak jsem dal na to storíčko, že jsem byl na té pice a dával jsem tam, že to je poslední večeře, tak přímo před náma seděla rodina se 2 smradama, který tam běhali po té restauraci a oni jim nic neřekli, vole. Oni tam běhali a řvali a já jsem takhle svíral tu vidličku. Já říkám, ty ještě jednou zařvi, kurva. Vlastně taky souhlasím, no. Na kolikátém rande by měl proběhnout první sex? Tak když už se jako znají pořádně, nevím, to může být 5., 7. klidně, ale někdy jako nevadí prostě počkat si, že jo. Jasný. Je to individuální. Já nevím, jestli s tím úplně souhlasí, ale dobře, no. Má cenu to uspěchat. Co ty na to říkáš? No, podle mě nemá cenu to uspěchat, ale tak první třeba, no. Jako individuální. Ne. Takže první rande, sex, Souhlasím, ale rozhodně bych nesoudil Takže ano, přesně co říkám. to, když se to stane. Takže jsi měl někdy sex na prvním rande? Ano. Jasně. A když tam ta možnost je, no tak neodmítnu takzvaně, že jo, no. Žolík. Zeptej se mě, na co chceš ty. Na co by ses ty zeptala mě? Kolik jsi měl sexuálních partnerek? Teď já se tě ptám tebe. Takže ty se na tohle ptáš? Tak. Ona to vůbec nepochopila, kámo. Ty vole. Aha. Jejda, upsí, no jo. Rejzach. 4. Nebudu se tě ptát teda, kolik ty. Nebo mi to řekneš? Ne. Neřekneš. Co neříká na prvním rande. Aha, no. Najednou řekněte počet sexuálních partnerů. Takže se tomu nevyhneš. Já nevím. Ne! Jak nevím. Ne. Takže hodně prostě. Řekl bych dost. Takže dost. A já 4, no. A tam jsme si sešli na další rande. A to tady máš. Čau. Já jsem taky dal, ale říkám, že by tě to bude zapasat. Tak máš pocity tady z té zkušenosti? Cože? Ale říkám, že by tě to bude zapasat. Jo, damage control, ano, jasně. Já bych taky řekl, že ne, jasně. Tak máš pocity tady z té zkušenosti, co se tady stalo? Nevím, nebyla tam ta chemie. Těžká rána pro ego. Ne. V klidu. Myslím si, že kdyby nebyly otázky. Těžká rána pro ego, jasně. Ale taky chtěl dát, ne? Jo. Takže si asi úplně nemáme o čem povídat. Trošku jsem to čekal. A tak to je, no tak já vždycky dám palec nahoru, že jo. 6. Těžko říct, když jsem ho žila, jsem s ním mluvila pár minut, ale takhle z toho prvního dojmu 6, 5. Jinak, kde jsi to sledově? 6. 5. Střed. Nadprůměr lehkej. A jaký byl první dojem, když jsi viděl? Nečekala jsem, že bude vypadat takhle. Nebyl jsem překvapený, Myslela jsem, že bude vypadat hůř. nebyl jsem nadšený, nebyl jsem zklamaný. Prostě.
Myslela jsem, že bude plešatej. No když řekl. Bych si ho všimla dřív takhle jako po vzhledu, než po tom charakteru. Tak nějak podle mých očekávání. Tvoje pocity a zhrnutí toho, co se tady stalo. Dobrá zkušenost? Bylo to po dlouhý době jako rande, že jako normálně moc nerandím. Většinou si jdu třeba zacvičit s někým. Trošku nervozita ze začátku, ale to odpadne časem. Jako nervózní jsem trochu byla, ale on v tom byl se mnou, že jo, takže ne tolik. Že bych to přál každému to zažít. Po dlouhý době vlastně nějaký jako rande, i když na slepo. Zacvičit rovná se sex, no jelikož říká, že měla 4 partnery, tak asi super, ne? Plánu randit furt. OK. No, jako šlo to. Oni udělali nový pořad, který vyšel před 15 minutama. Show us Tago. To je jako taxík, nebo co to je? Přijedeš. Furt pořád. Co to je, kámo? Přijedeš. Furt pořád. Vůbec ta kamera vypíná prostě. Jak to teďka nepojedem. Chceš na statku? A to nemá s tím spojení. to prostě asi. Fake taxi, to bych dal, ty. VTF. Už je to natáčen? Už jo. Ježišmarja. Musíme totiž rozsvítit, promiň. Hele, tady u vás bude někde kabel, který by se měl dát spojit s tím letím. Takže mám řídit já, jako jo? Pojďte odřídit. Tak tohle to je vrchol, jako to. Ježiš, Pozor! Vím to, že budete v jednom autě. Už svítíme. Tam je Brixy, vole, nebo kdo to tam sedí? Vím to, že budete v jednom autě. Už svítíme. Dej Brixy. Takže čau. Takže to ty budeš řídit jako s tím, jo? No. Zvládneš to? Pil jsi něco? Ne, fakt. Dobrý, tak jedem. Ty vole, teď mě došlo, že jsem docela lucky, protože jsem čerstvě přišel od Barbara. Takže nevypadám jak... Můžu dát bílý světlo? Jo, můžeš dát to. Je to nejlepší, vypadáte nejhezčí, upřímně. Člověk vypadá nejlíp takhle No, bílé. od tebe mě to fakt hřeje, dík. Počkej, zastav. Můžeme se jako viděl, kámo. Jsem podíval. Kam jdeš? Tak nic. Můžeš. Ahoj, dobrý večer, vážení posluchači, jedeme tady s Richardem z reality show, Showtime. Máš zkušenost s análním sexem, jaký na tom? Co ne? Kámo, VTF! Týpek si sedne do toho, oni to ani neuvedou a vytáhne máš zkušenost s análním sexem na týpka. Co? Odkud to přišlo? Nemám, kurva, ale tenhle mě od toho docela odrazil. Ať ti řekne on svůj zkušenost. Co si bude, máme tam 2 krásné dírky. My jsme šli do té horší, když tam je ta vole krásně a voňavoučka, růžovoučka, vole. Jaká byla největší chyba ve tvém životě? Moje největší chyba v životě byla to, že když jsem ve 14 podepsal přes to plus party. Fakt. Jo. Až takhle. Jo, měl jsem zůstat s Rosínem a s klukama ještě v Letněnech. Prosím. Ano, pane řidič. Escort tady. Slyšíme se? Tak tady budete? Budeme tam zhruba za 8 minut. Za 8 minut. Ano. To říkali před 10 minutami. Já vím, ale změnila se situace. Měnila se situace. Ano. Dobře, tak my tady čekáme. Tak čekejte. Kámo, já nevím, jestli mám nějakou chybu v životě. Ze všeho se člověk učí, vole, ale... Jo, všechno je nakonec v pohodě, jako. Kámo, chyba v životě je fakt to, kámo, že jsem dřív jezdil, kámo, metru, že jsem jezdil, kámo, Že jsem jezdil metru. To je moje největší chyba, vole, že jsem jezdil metru. Tady pojedeš doprava. Děkuji. Jak moc je pro vás důležitý body count u vaší holky? Nebo u celkově u holek? Jestli to vám... Body co? Extrémně důležitá. Jo? Extrémně. Váha 1 až 10, 10. 10, vole, 12. Asi potom je to věc, po který nějak nepátrám, no. Když to jako jí nezajímá, že jo, jako moje, jako nebo vlastně, jako co bylo před pár lety, jako vlastně nic není, že jo, to je jako, a to samý jako u mě, no, prostě každý jsme nějaký teď, každý jsme byli nějaký dřív, že jo, a... Za mě 10 a víc už je docela dost, pokud je to pod 10, tak OK. Kdyby mi typka na rande řekla, že má 30 body count, tak odejdu. A kdyby ti řekl 20? Tak odejdu. A 10? Tak bych neodešel, ale záleží, jak by byla hezká. No a co když se k té 15 dostane prostě způsobem vlastně nevinným, že není šlápota, No. ale má fakt pešek na kluky, měla několik vztahů, kluci prostě odkopli. Hele, 15 pešků, to už je... hele, na rovinu, jestli má 15 pešků, tak je mi to líto, ale nechci takovýho smolaře do života. Poslední písničku, kterou si dnes poslal.
to je pain. To skipnu tohleto. La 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 la